Extrémní překážky, trať dlouhá více než 1,5 kilometru a výkony na pokraji sil. Takový byl první ročník závodu Bahňák. Uskutečnil se o víkendu v Sokolovském lesoparku a návštěvníci se měli opravdu na co dívat. Ani vy ale o podívanou nepřijdete. Více v následující reportáži. Pojďte holky, zaberte! 22, Martinka, hasiči jiné! Když už jsem běžel takovou soutěž prvně, tak jsem to samozřejmě amatérsky napál hned za začátku, takže po druhé, třetí překážce už jsem nemohl. Tak vypadalo to, že to bude jednoduchý, ale určitě to jednoduchý nebylo. Akorát to bylo na fyzičku docela náročný a to, že běhám, tak ta voda byla asi nejhorší. No. Tak přesně takhle vypadal sobotní extrémní závod v Sokolovském lesoparku. Pořadatelé ho pojmenovali Bahňák a už na prvních překážkách bylo jasné proč. Závodníci museli vyběhnout do vody, kompletně se celý namočili, to znamená, že se nasákli vodou a takhle těžký vbíhali do toho bahna, překonávali další mokré překážky. Na trať se postupně vydali jednotlivci v několika kategoriích. Zlatým hřebem dne potom byl závod družstev. Mezi přihlášenými nechyběl tým hasičů, záchranářů, armády nebo policistů. Nejlepší závodníci dosáhli téměř 10minutové hranice, což jsme vůbec teda neočekávali. Je vidět, že závodníci byli připraveni. Příprava nebyla vůbec žádná a úspěch je takový, že všichni, co běželi se mnou, byli běžci, já zase taky běžec nejsem, že jsem jim to nepokazil. Podle pořadatelů, ale hlavně závodníků na dosaženém čase zase tolik nezáleželo. Hlavní bylo závod vůbec dokončit. Ze Sokolova Tomáš Polák, televize R1 v Řídlo.